Dobrý den, my vás zdravíme. V novém roce vás zdravíme, veď Zuzi? Takhle pěkně, ukaž, co to máš. My jsme jeli hned na jezero se projít, novoročně, a mají dneska jahody s čokoládou. Ona tam patří i šlehačka, Zuzi, veď? Ale Zuzanka tam šlehačku nechtěla. Tady je táta. Dobrý den a krásný nový rok. Ano, hezký nový rok, a my vám chceme ukázat, jaký je tady nádherný hřiště nový na jezeře Most, ale není ještě otevřený, jo. Ale my se strašně těšíme. On to táta se Zuzankou ještě neviděla, už jsem to viděla, jsem tady byla s babičkou. A my se těšíme, až ho otevřou, protože je fakt jako super, krásný. Zuzanka takovýhle outfit má dneska, říkala, že je trošku zima, ale ono je dneska 14 stupňů a začíná svítit sluníčko, tak si myslím, že to bude dobrý. No, pojď si se podívat, hele. Fakt nádherný hřiště. Podívejte se, jak je moc hezký to hřiště. Myslím si, že se jim to fakt jako hodně povedlo. Tady je takovejhle tobogán, takováhle klouzačka až dolů. Z druhé strany tady je taky klouzačka, Zuzi, to uvidíš, až pojeme spodem. No a prostě fakt báječný hřiště, my se na to těšíme. Tamhle to je otevřený, to už jsme měli snad ve videu. No a tady to ještě je zavřený. Ale tady ta pirátská loď je úplně úžasná s tím majákem. No. Je napůl potopená. Zuzi, dej mi ochutnat, jaký to mají? Dobrý. Dobrý nebo výborný? Výborný. A my to obejdeme, no, my to obejdeme takhle, dokola, ať se projdeme. Máme tady tvrdý chleba, ale vzali jsme jenom trošku, protože ono se asi tolik nemá dávat, tak tam dáme labutí, mrackům a tak. Tak tady to obejdeme, projdeme se, novoroční procházka. Tak, jdeme krmit. Oni přiletí, neboj se, oni jak to zjistí, že něco máme. No. Ty racci, viď? To jsou taky drzouni, ty racci, viď? Jú, ale co jich tady najednou je, koukej. Masakr. Hala, Zuzi. To mě doba hryzla. Já ti to rozdělám, já? Bacha, štípne tě. Štípne tě. S tam perou, viď, Zuzi? Ty racci, to jsou hrozní hajzlíci. Jsou to hajzlíci. Viď? Řvou jak pavijáni, perou se, napadají ty kachny. Nusáci normálně. Viď? Máme ještě. Agresivní. Už nemáme. Ahoj, Zuzi! Tamhle se otužujou, takhle vám to ukážeme. Podívejte se, plavou jezeře. Ale kolik může ta voda mít dneska? Já bych řekl 7 stupňů, myslíš? Pak to ještě dá, viď? Ale i tak bych tam nevlezla. Ale ty bláho, těch racků je fakt strašně. Strašně moc a jsou drzí jak opice. Já nemůžu.
Dobrý den, dneska je pondělí, Zuzanka má ještě pořád prázdniny. Tady máme tátu a protože je takhle krásný počasí, fakt jako krásně dneska teplo, tak se podívejte, co Zuzanka dělá, co jsme vytáhli. Zuzanka nechce jít poslejch, tak má poslejch. Vytáhli jsme ten skate. Zuzanku to napadlo, že by si to zase chtěla zkusit, veď Zuzí, ale tady Zuzi je špatný povrch. Tady ti to bude špatně, ale tady to bude hodně drncat, víš. No zkus to, no. No, tak Zuzanka už na tom jezdí jak na koloběžce. Dobře to jezdí, ale. Jako je to jezdí, že má to sílu. Přednedávnem ještě jsme tam bruslili a dneska už budeme kolečkovat. To jsou změny. 9 stupňů a když jsme bruslili, tak bylo kolik? Bylo -9. To je skok, Zuzi, viď? Tohle je ten elektrický skate, jestli jste viděli naše video, ten Posway se jmenuje. Každopádně je to dobrá věcička, je to lehce ovladatelný a je to jako pro teenagery. A Zuzanka dneska si to chce zase zkusit, protože je krásně. Takhle si to můžete i sami řídit, jo? No a tady, Zuzi, už můžeš, ono sice občas nějaký bláto je, ale jako já myslím, že to je v cajku, ne? My jsme dneska ozdobili už stromeček vánoční a táta ho tady dal králíčkům, spíš tak jako na hraní. Ono je to baví, oni se tam schovávají, vy Judinko, a různě si tady lezou. Takže takhle jsme ho odstrojili a králíci ho tady mají ještě tak jakože na hraní. Jo, jim se to líbí, tak jim ho tady zatím necháme. Takže my vám ještě jednou chceme popřát všechno nejlepšího do nového roku i s králíčkama. Mějte se krásně a zase příště, no. Vymyslíme pro vás nějaký challenge, určitě vám budeme točit vlogy dál a hurá do školy a do práce. Holky. Díďo. Hele, co tady máte? Hele, co to je?